Ahoj, lidé dobří. Tak tady byl kurýr. Zas mi donesl balíček. Tak se na to podíváme. Co mi to ten kurýr přivezl. Já jsem si nic neobjednávala. Já o ničem nevím. Co to je? Co to je? To bude kamera. To bude kamera, baterky jsou tady. Super, jestli pak je bude k dostání normálka v obchodě. No, prosíte, co je tohleto tady? Jo, drobný žmoždinky a šroubečky. No, budeme mít konečně zvonek. Zvonek budeme konečně mít. Tak jo, tak to si objednal syn. Tak už jsem mu to rozbalila, okoukala. Tak teď se bude s tím žmoždit von. Pěkně. Tak jo, úspěch, ale není tady žádnej faktur, to je divný, no nic, hlavně, že to došlo. Tak lidé dobří, ahoj.